Film začíná tím, kde mladá doktorantka Kate Dibiasky spatří něco, co vypadá jako kometa řítící se k zemi. Zavolá své kolegy, aby to oslavili, včetně svého mentora, profesora Rendla Mindyho, který pojmenuje kometu jejím jménem. Začnou počítat její trajektorii a dojdou k závěru, že kometa zasáhne Zemi za 6 měsíců a vzhledem k tomu, že má průměr 5 až 10 kilometrů, je způsobila k zániku celé planety. Rendl a Kate zavolají do NASA, aby je o objevu informovali. Spojí se s doktorem Tedem Obltorpem, šéfem Úřadu pro koordinaci planetární obrany. Ten jim řekne, aby se i hned dostavili do Washingtonu, aby to mohli říct prezidentce. Brzy ráno se dostanou do Bílého domu, ale kvůli tomu, že se prezidentka zabývá se skandálem kvůli jednomu z jejich kandidátů, tak tam musí celý den čekat. Večery jsou nakonec posláni do hotelu, kde volají svým blízkým, ale nemohou jim nic ohledně komety říct. Nendl volá své ženě June a synům, aby je zkontroloval a Kate mluví se svým přítelem Filipem, který pracuje jako novinář pro důležité noviny. Následující den se trojice opět vydá do Bílého domu a konečně se setkají s prezidentkou Janey a šéfem štábu Jasonem, který je taktéž i jejím synem. Renl a Kate se jim snaží vysvětlit vážnost situace, ale ti to neberou vážně, jelikož každý rok slýchávají zvěsti o konci světa, jako jsou jaderné zbraně, ekonomická krize nebo invaze mimozemšťanů. Endley říká, že procentuální šance na srážku komety se Zemí je 99,78%, ale ta jim nevěří, jelikož to jsou náhodní lidé, kteří přišli do její kanceláře a potřebuje si to nejdříve ověřit. Přes tyto všechny informace jim řekne, že vyčkají a uvidí, jelikož to teďka nechce řešit kvůli přicházejícím volbám. Vzhledem k tomu, že Bílý dům nic neudělá, tedy chce, aby informace vypustili do tisku, což by je mohlo dostat do problémů, protože mluvit o tajných informacích je nezákonné, ale pořád je to lepší, než umřít na kometu. Mezitím v Silicon Valley probíhá prezentace velké technologické společnosti Beš. Generální ředitel Peter Isherval představuje nejnovější inovaci své společnosti a tou je telefon, který zjišťuje, jak se člověk cítí a pomáhá jim cítit se šťastně. Po prezentaci však také dostane informace ohledně komety. Kate Arendlovi se díky Filipovi podaří dostat do New York Herald, kde píší noviny a po přeskoumání zjistili, že jejich informace jsou pravdivé a tak souhlasí, že jejich příběh zveřejní, ale nejdříve chtějí, aby vystoupili v ranní talk show, kde objasní všechny informace ohledně komety. Když se však dostanou na řadu, moderátoři Brie a Jack si promluví s popovou vězdou Riley Binou, aby promluvila o svém velmi medializovaném rozchodu s kolegou DJem Chelowem. V živém rozhovoru se oba usmíří a rajli přijme čelovu nabídku k sňatku. Potom Randl a Kate vystupují ve vysílání, přičemž Randlovi se podaří zachovat klid, ale Kate ztratí chladnou hlavu kvůli brý a čekově přístupu k celé situaci. Ti zábavně zlehčují vážnost tématu, což Kate veřejně kritizuje a prohlásí, že všichni na zemi definitivně zemřou a následně odchází. Randl ale zůstává, aby rozhovor dokončil a po skončení je odbrý pozván na sklenku vína. Po katastrofálním rozhovoru se Kate stane mýmem kvůli svému vybouchnutí, zatímco Randall se stal populárním díky svému vzhledu, ale nikdo se nebaví o blížící se kometě. Noviny se rozhodnou zrušit svou podporu, protože NASA tvrdí, že data nejsou dostatečně spolehlivá. Rychle si však uvědomí, že šéfka NASA, která není skutečnou astronomkou, je jednou z prezidentčinných sponzorek a pracuje podle její agendy. Nakonec i Filip využil popularity Kate a napsal o ní článek, ve kterém tvrdí, že s ní si spal, což ona bere jako podraz a celkové ukončení jejich vztahu. Nějakou dobu poté se Randall vrátí domů a hádá se na sociálních sítích s každým, kdo spochybňuje jeho výpočty a vědecké znalosti. Pak do jeho domu dorazí FBI, která ho zatkne. Poté uprostřed parku zatknou Kate a nakonec i tedy ho. Následně jsou všichni tři převezeni do Bílého domu, kde se opět setkají s prezidentkou. Se jim omluví, jelikož pomocí jiných lidí zjistila, že kometa opravdu zasáhne zemi. Rozhodne se, že pronese proslov v celostátní televizi a oznámí, že kometa Dibiasky je skutečná a že Zemi zasáhne. Má však plán na odklon komety pomocí kosmické lodi, která ji pomocí jaderných zbraní odkloní a změní její oběžnou dráhu. Přestože si Rendl myslí, že by taková loď měla být dálkově ovládaná, prezidentka vybere generála Benedikta Dranska jako pilota, protože si myslí, že mít hrdinu jako obraz jejich plánu pomůže lidem vyrovnat se s touto zprávou. Rendl se pak objevuje v různých televizních pořadech a na obálkách časopisů, protože událost se stala virální na internetu a získala zaslouženou pozornost. Po dalším rozhovoru s Brý a Jackem se brý s Rendlem zblíží a uprostřed chodby se začnou líbat a společně tak končí v posteli. Následující den národ sleduje, jak generál Benedikt se svým týmem zlétávají do vesmíru v stříc kometě. Zatímco všichni zůstávají sedět v instruktážní místnosti, přichází Peter a zavolá prezidentku Janey, aby si s ní o něčem promluvil. Chvíli poté se však zdá, že generál Benedikt a jeho tým ustupují z vesmíru a začínají se stahovat zpět k zemi, což naznačuje, že jejich mise byla vlastně přerušena. O několik hodin později, zatímco se svět stále snaží pochopit, co se stalo, je Rendl pověřen funkcí hlavního vědeckého poradce v Bílém domě a přiveden na mimořádnou schůzi vlády, zatímco Kate a Terry jsou zapomenuti a ponecháni v jedné z místností. Ugáže se, že my si zrušili kvůli tomu, že Peter na základě svých výpočtů zjistil, že kometa může velkým společnostem, jako je ta jeho, poskytnout velký zdroj bohatství a materiálu pro jejich výrobky a služby. Odhadují, že kometa může mít hodnotu až 140 trilionů dolarů a proto jsou ochotni nechat kometu zasáhnout, aby na ní vydělali. Přesto jim Peter sdělí plán, jak zásah komety přežít a to je ten, že nechají na kometu vyslat několik dronů, které kometu rozstříští na několik malých částí, které nechají dopadnout do oceánu. Ty pak najdou a začnou z nich těžit materiály. Rendl s tím nesouhlasí, jelikož jeho technologie neprošla vědeckým testem, ale nikoho z místnosti to nezajímá, jelikož již byli omámeni bohatstvím. Po schůzce se Randall sejde s Kate a Tedem a říká jim vše, co slyšel. Oba jsou zaskočeni a chtějí, aby s tím Randall něco udělal, ale ten řekne, že už s tím nic neudělá, jelikož vše už vede Peter. Kate ztratí trpělivost a rozhodne se říct pravdu všem v baru, což vyvolá chaos po celém městě. Kate je poté odvezena FBI a obviní ji za sdílení přísně tajných informací. Dají jí na výběr, že pokud souhlasí s tím, že už nebude veřejně v médiích mluvit o kometě Dibiasky, bude její obvinění staženo. Kate je to ve výsledku jedno a tak dohodu nakonec přijme a podepíše. Vrátí se domů, ale rodiče ji nepřijmou, protože podporují oficiální vládní stanovisko a nechtějí mít doma někoho, kdo se staví proti politickému názoru. Kate začne pracovat v supermarketu, kde se seznámí s Julem a jeho přáteli, kteří ji obdivují a pozvou na večerní pařbu. Taky se přiznají, že ukradli několik lahví alkoholu, ale té je to jedno a nechá je odejít. Randall pokračuje ve spolupráci s prezidentkou, kdy vystupuje v reklamách o tísňové lince ohledně strachu z komety. Taky pokračuje ve svém románku s Bree, ale to se mu vymstí, když se jednoho večera oba vrátí do hotelového pokoje a najdou tam sedět June. Ta ho konfrontuje kvůli jeho poměru s Bree a hodí na něj všechny své lahvičky z léky. Dalšího dne, kdy Randall zjistí, že Peter vyhodil několik vědců a že jeho technologie není dostatečně otestovaná, začne měnit názor. Pohádají se spolu a Peter mu odhalí, že mají algoritmus, který dokáže předpovědět smrt jakéhokoliv člověka s 97% přesností a jemu řekne, že podle algoritmu zemře sám. Vyvrcholí to tím, že se Randall úplně zhroutí v televizním pořadu Brý a Jacka, kde kritizuje prezidentčinu zprávu i celou reakci veřejnosti na blížící se katastrofu. Poukazuje také na to, jak Peter umlčuje všechny věce, kteří s ním nesouhlasí. Nakonec je umístěn do auta s pytlem na hlavě, stejně jako byla Kate. V důsledku toho se Brý s rendlem rozejde. Mezitím se Kate dostaví na večerní pařbu a několik přítomných lidí nadává na politiku a rozhodnutí, která byla učiněna. Kate s nimi souhlasí a v zápětí Jul políbí. Kate ho nejprve odstrčí, ale pak si uvědomí, že stejně brzy zemřou a tak se začnou líbat. Zanedlouho jede Rendlo v autě a všimne si na obloze komety, jak se začíná přibližovat k zemské atmosféře. Kate a jul se zase mezitím dívají na oblohu a spatří jí také. Společně se u ní natočí a řeknou lidem, aby se podívali na oblohu a uvědomili si, že kometa je skutečná to zahájí nový trend a hnutí, ke kterému se připojují miliony lidí z celého světa. Prezidence se to však nelíbí a proto vytvoří nové hnutí, které má za cíl odradit lidi od sledování oblohy, jelikož tvrdí, že Rendl chce jenom zastrašit veřejnost. V ulicích začnou nepokoje a protesty, zatímco ostatní země, jako je Rusko, Indie a Čína se chystají kometu odklonit. Bohužel však nastane něco nečekaného a loď při startu exploduje, čímž se mi se stává neúspěšnou a jejich jedinou záchranou je bež. Když už zbývá jen málo času a šance, že se věci podaří vybojovat, je nulová, Rendl odveze Kate s Julem na nákup. Předtím, než tam dojedou, se jí svěří, že když už jim nezbývá moc času, tak by se s Kate mohly zasnoubit, čemuž ona se zasměje, ale následně přijímá. Po nákupu jedou společně do Rendlova domu, kde se usmíří s June, která mu dokonce prozradí, že ho podváděla na vysoké škole. Při přípravě večeře se k nim připojí i tedy. Všichni společně posedí u večeře, sdílejí si historky z minulosti a naposledy se společně modlí, zatímco čekají na úder komety. V noci, kdy čekají na start dronů, se Janey zeptá Petra, jaký bude podle algoritmu její osud, a on odpoví, že ji zabije Bronterok, ať už to znamená cokoliv. Po odstartování kosmických lodí se jim několik dronů zničí, avšak však předpokládal, že ke ztrátě dojde, a tvrdí, že je vše v pořádku. Drony určené k těžbě komety na ní přistanou a začnou kometu bombardovat, avšak po chvíli zjistí, že kometa zůstala nedotčena a neroztříštila se na několik kousků. Pítr si uvědomí, že jejich plán na záchranu planety selhal, a tak okamžitě opustí místnost. Jejný ho následuje, zatímco Jason na ní počká. Nedl dostane hovor od Janey, která mu sděluje, že je pro něj a jednoho hosta místo v Raketoplánu, kde se schromažďují všichni bohatí lidé, aby se v Kryopodech vyhnuli dopadu komety. Nedl však odmítne a rozhodne se zůstat se svými blízkými. Povíjí, ať si to s Jasonem užije a uvědomí si, že na něj zapomněla a omylem ho nechala čekat v místnosti na pospas zkáze. Lidé se po celém světě shromažďují ke svým rodinám a tráví s nimi poslední velky života. Kometa vstupuje do zemské atmosféry a nakonec dopadá na Zem, vyvolávajíc obrovskou tsunami a mohutnou tlakovou vlnu, která zničí vše, co na Zemi známe. Planeta je tak zničena spolu se vším životem na ní. O více než 22 tisíc let později dorazí přeživší v modulech na jinou planetu podobnou Zemi, která je obydlena zmutovanými tvory. Dějný se k jednomu z nich přiblíží, ale je napadena a následně i zabita. Peter pak zahlásí, že to bude asi Bronterok. Mezitím na Zemi přežije Jason, který je jediným přeživším na planetě a nahraje video, ve kterém žádá diváky, aby mu dali like a odběr. Přihlaste se k odběru a dejte mi like. A to je konec filmu k Zemi hleď z roku 2021. Děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa.